Čína, to kromě jiného znamená i ráj pro nejzapálenější milovníky jídla. Ani na chvíli nebudete ušetřeni neúprosným útokům lákavě vypadajících pokrmů. Na ulicích nepřijdou zkrátka ani milovníci těch největších obskurností. Pro ty méně odvážné je tu pak třeba pekingská kachna. Pokud ale budete mít tu příležitost, vyražte i do některé z vyhlášených fancy restaurací. Rozhodně nebudete litovat, jako rodilého Evropana vás tam pravděpodobně čeká zážitek na celý život. Na doporučení jsme vyzkoušeli restauraci Huaihung Sihaishu a hned na úvod první překvapení. Restaurace sídlí v X-tém patře mrakodrapu a nemá žádné venkovní poutáky. Po vystoupení z výtahu na nás nečeká sál plný hostů, ale soukromé, luxusně zařízené apartmá, kterému vévodí obří stůl. Už za chvíli přinášejí první chod, okázale naaranžovaná mísa, naplněná ledem, ozdobená zlatem s nádhernými prvky vyřezanými z melounu. Míse vévodí humr a několik soust určených k jídlu. Vybrané druhy kaviáru a otevřené humří ocásky. V naší restauraci se specializujeme na mořské plody na té nejvyšší úrovni. Důležitá je samozřejmě čerstvost a také prezentace. Jídlo musí vypadat lákavě a dokonale, než ho vezmete do pusy. Už za chvíli se před každým hostem objeví kotlík plný bublajícího vývaru. Je jasné, že dnes se podává speciální verze hotpotu, nebo chcete-li čínské fondy. Hotpot má více než tisíciletou tradici. Dříve se podával plný chili a sečuánského pepře, výhradně v zimních měsících, na zahřátí a také pro vypocení přebytečné vlhkosti. Ten, který se podává dnes večer, má ale hlavně ohromit. Exotičností i cenou. Jediný kus té nejkvalitnější mořské okurky stojí na trhu více než 1000 korun. Jako sušená má nezastupitelné místo v čínské medicíně. Testy ukázaly, že dokáže ochránit před rakovinou. Tady ji ale podávají čerstvou. Hotpot je vhodný pro každého. U Číňanů se těší velké oblibě, trochu se u něj pije. Jedná se proto o vysoce společenský pokrm, u kterého se lidé dobře baví. Pití je další zvláštností tohoto místa. Přestože se jedná o jednu z nejluxusnějších restaurací ve městě, alkohol si můžete koupit v samoobsluze a postavit tady na stůl. Jde o čínský zvyk, prostě jiný kraj, jiný mrav. Kuchyni kmitá desítka pečlivě vybraných kuchařů a aranžérů. Všude jsou akvária s nejrůznějšími exotickými rybami a dalšími mořskými potvorami. Na stole se postupně objevují nejrůznější druhy hřebenatek a dutinovek, mořský šnek nebo vyhlášené hovězí z japonského Kobe. Nejí se ale jen maso, na řadu přijdou i vybrané druhy hub nebo třeba chryzantéma. Tvrdý alkohol se v malých dávkách upíjí během celého večera. Nálada je kvůli tomu uvolněná. Před dezerty přichází zlatý hřeb večeře. Snad kompletní obsluha restaurace se zastaví u každého hosta. Zaspívá mu něco o jeho charakteru a také si s ním připije. Když si uvědomíte, že to jen v této místnosti museli podstoupit 10krát v řadě, nezbývá, než sejmout klobouk a úctivě se uklonit. Jak slibovali na začátku, na tento večer prostě nikdo jen tak nezapomene.